Dobrý den, milí hosté. Vítejte na základní škole ke Studánce v Orlové. Jak my říkáme, na Studánce. Jsme jediná základní škola v Orlové a v blízkém okolí, která má svou vlastní uměleckou galerii, kde pravidelně vystavují regionální umělci. Jsme škola s rozšířenou výukou přírodovědných předmětů. Moderní učebny fyziky, přírodopisu, zeměpisu a chemie poskytují našim žákům moderní multimediální zázemí. Interaktivní výuka je například doplňována práci s tablety či moderními pomůckami. Dále u nás najdete 2 počítačové učebny, ve kterých probíhá klasická výuka informatiky, psaní všemi 10, výuka cizích jazyků a dalších předmětů. Na Studánce se naši žáci učí od 1. třídy anglický jazyk a v 8. a 9. třídě jim přibyde jazyk německý. Nedílnou součástí školy jsou 2 tělocvičny a herna, kde naši žáci posilují jak své zdraví, tak i sportovního ducha. Image školy po dlouhá léta představoval výtvarný obor. Výtvarná učebna a keramická dílna zůstávají nadále chloubou naší školy. Díky projektům se nám daří udržovat kvalitu výuky všech předmětů. Dobře vybavenou pracovní dílnu jako u nás jen tak všude nenajdete. Tak si můžeš tu pločku vydělit. Děláme vše proto, aby se žáci u nás cítili co nejlépe. Však se pojďte podívat.
Jsou místa, kde děti nechtějí domů. A to je například naše tvořivá a zábavná družina. A určitě nemůžeme vynechat naši moderní kuchyni a školní jídelnu. Na Studánce víme, že škola hrou má smysl. A tak se nejen účastníme vzdělávacích a kulturních pořadů, ale také některé sami pořádáme. Exkurze, výlety, ozdravné pobyty, lyžařské kurzy a mnoho dalšího to u nás najdete.